Občas nám do cesty přijde událost, která vnese do soukromého nebo pracovního života starosti. Přátelé a rodina nám mohou s mnoha problémy pomoci, ale někdy potřebujeme konzultaci s profesionálem. Proto je dobré vědět, že můžete kdykoliv využít non-stop poradenskou linku, která je zcela zdarma a anonymní. Žádný problém není bezvýznamný a zaslouží si pozornost. Věříme, že asistenční program pro vás bude vítanou oporou. Anonymně, bezplatně a profesionálně.